Dámy a pánové, před příchodem našeho dalšího vzácného hosta, dovolte, abychom vám pustili malou videovizitku. Prosím. Against us if every single Anglo-Saxon Christian one of us stands together. Dámy a pánové, naším dalším hostem je režisér těchto, ale i dalších 13 nebo 12 filmů, scenárista a producent Sir Alan Parker. Pardon, já jsem jenom chtěl říct, že tlumočit náš rozhovor bude Miloš Harajda. Dobrý večer. A možná bych měl na začátek pana Sira Alana Parkera omluvit, protože on je velký příznivec Arsenálu a my jsme mu přichystali malý dárek, že tady dneska bude společně s Petrem Čechem, kterého jsme mezi tím přesunuli, jak víte, z Chelsea do Arsenálu. So Mr. Krause would like to at the very beginning say that I'm going to be the guy who's going to make the communication bridge for tonight. I'll be translating the interview. And we obviously prepared for you a small surprise. You've got a player for Arsenal. I'm lost for words. With... Pan Parker nemá slova. Řekněte, že bych chtěl panu Siru Alanu poděkovat, že přišel do naší show, že je to pro nás velká čest. Mr. Krause would like to express his gratitude for your time and that for the fact you're attending the show. Really appreciate it. My pleasure. Velmi potěšení na jeho straně. Protože Sir Alan patří mezi velký pojmy v filmu, v kinematografii světový. Tak jak jsme tady třeba viděli, točil film Evita nebo Pink Floydy. Je zajímavý, že měl takovej vztah k hudbě. Jestli by mohl být tak laskav a říct nám, proč třeba Evita, Pink Floyd, že měl vždycky takovej vztah autentický k současné hudbě nebo k té hudbě v té době. So, obviously, given your portfolio of the movies that you produced and directed yourself, one could actually figure out that you really have some sort of natural affinity to the music, right? You produced Evita, which got like really global acclaim, then and a controversy, and Pink Floyd would be a second one to mention. Where is that passion or attraction coming from? I try to do different kind of films each time. Not all my films are about music. Mm-hmm. Mostly I'm interested in dramatic pieces, but if you're making a film with music, it's the best film to make because you play the music every day and the actors get inspired by the music, the crew get inspired by the music, and you end up having a very happy day, you know. Yeah. It's very satisfying doing films with music. Tak pan Sir Alan Parker vlastně za každým se snaží urobiť něco jiné. Ne všetky jeho filmy samozřejmě jsou iba o muzike. Někdy samozřejmě preklikává k něčemu dramatickému tématu, ale v podstatě ta hudba se stává velmi velkým faktorem, protože keď pracujete s muzikantmi, tak ľudia sú inšpirovaní, ľudia vlastně si to začnou užívat a na konci dňa máte vlastně za sebou šťastný den na pláci.
No. Ale chtěl bych se zeptat muže, který má tolik vyznamenání, nominací na Oscara, britských filmových cen, co si myslí o kinematografii Evropy dneska? Do you think you could express your opinion on the current production in Europe? As a person, you really are the authority on your field, being awarded multiple Oscars and BAFTA awards and nominations. So what do you really think is your opinion on the current production in Europe? The truth is that world cinema is dominated by American film. And it's very hard to raise the finance to make films that have a British subject, or Slovakian subject, or Czech subject, excuse me. I'm learning. Let me translate it. It took me years to get the hang of Czechoslovakia. Yeah. But, or anywhere, any country in Europe has a problem finding the money to make films, and the reason is the audience. If the audience, more audience, go to see American films, then they're going to be big American films. And they, and sadly, the American industry dominates world cinema, making it harder for our individual voices, whatever country it is, to be heard. And that's the state of affairs. And it's been that way for 30 years, and I see no change at the moment. Tak asi největší problém vlastně vyplývá z toho, že světová kinematografie stále je dominovaná americkou produkcí. A z toho aj vyplývá samozřejmě budget a způsob, akom vlastně se získávají financie a z toho vlastně z čeho se financuje samotná produkcia. Takže vlastně niečo je to slovenský alebo český film vlastně determinuje aj to, že vlastně aké veľké publikum dokáže osloviť už z podstaty jazyka. Takže pán Sir Alan Parker si myslí, že vlastně tá situácia sa naozaj asi dnes mení a je tomu už takto posledných 30 rokov. Ale jestli by mohl říct, jestli sleduje taky tu novinku, ta televizní produkce televizních sérií, jako je House of Cards, Breaking Bad a podobný, co si o tom myslí? Are you familiar, do you follow the renaissance of TV industry, such as Netflix and House of Cards? And what is your opinion on this subject? Well, you're absolutely right. In the best writing, probably the best storytelling, is not in cinema at the moment. It's on television. Television is where the best quality of intelligent work is. And I think that we are going to see films, stories, in different ways. And Netflix, and there'll be 10 more ways of seeing films. Personally, I want to see a film in a cinema with a big audience, with a big screen. Mm-hmm. That, to me, is the best way to watch a film. Mm-hmm. But the truth is, there are many other ways that we can be communicated to, and that's what's happening at the moment. And you're quite right, the best work at the moment is on television, not in cinema. Mm-hmm. Sir Alan Parker vám dal za pravdu, že naozaj v dnešnej dobe tá najlepšia produkcia, čo sa týka písania scenárov a vlastne všeho, čo s tým súvisí autoru. Dnes nie je na tom striebornom plátne, ale spíš to nájdeme v televízii. On tú tvorbu označil za o mnoho inteligentnejšiu, než je tá vlastne v kinách. Sme v dobe, kedy naozaj ten film a tie príbehy sa prezentujú novým spôsobom, ale on osobne, ak by mal povedať za seba, tak preferuje naozaj vnímať ten film tým klasickým spôsobom. V kine, na veľkom plátne, s adekvátnym zvukom. Ešte bych si dovolil jednu otázku. Sir Alan je taký producentem. You're also a producer? Mm-hmm. Sir Alan dokonce při jednom z svých prvních filmů investoval, nebo si půjčil peníze a zastavil svůj dům. Přeložte to radši, než vám to At one of the productions, is that true that you actually borrowed the money and you were willing to give up your property as a backup for the production some years ago? Někde jsem to čet. He just found it. Honza just found information somewhere online, probably. I think, yeah, in the beginning, yes. Na začátku. Na začátku, ano. A jestli je to pravda?
Is that true? Yes, but the films didn't cost very much money. Film nestal veľa peňazí. Ne, ale chtěl bych se ptát, jestli si se Alan umí představit, že by dneska byl ochotný přinést takovou oběť pro něco znovu. Do you think you would be willing to take that risk again at the current moment? Not in a million years. Ani za milion rokov. Sir Alan Parker. I thought I was going to get some questions about football. Ne, ale... I know much more about football than films. Čakal jsem, že dostanem nějaké otázky k futbalu, a to mě zajímá viac. Ne, my máme tady řešení pro Sir Alana. There is a solution coming. A to takový, že my bychom ho teď přesadili k panu Petru Čechovi. Pane Čech, byl byste tak hodnej, sed si na ten obrubník, to je pro vás. Ne, tady na ten. Tam. To je jako na střídačce a vy, kdybyste byla tak hodná, posunula se malinko, aby se pánové mohli spolu bavit o fotbale, ale prosím něžně a tiše, protože máme ještě jednoho hosta. Thank you very much. Don't ask me to sit up there. My tam ještě pošleme Miloše Harajdu, aby tlumočil případně náš.